zase Juru. Tentokrát jsme v Budapešti, dorazili jsme včera večer, ale nějak jsme už neměli sílu po té cestě nic točit. Zůstali jsme na slovensko-maďarských hranicích stát asi 90 minut. Takže žádná lahoda, nicméně reprezentanti si tam zábavu našli. Jak bys hodnotil ty tu cestu, Juro? Jo, cesta byla v pohodě. Já myslím, že pohodlnější než autobusem, než se mačkat, až na to, že jsme stáli, jak říkáš, těch 90 minut někde ve Štúrově nebo kde, ale jinak ta cesta byla v pohodě. Uteklo to rychle, pohodlí jsme měli, když bylo narváno, ale seděli jsme, takže pohoda. My jsme z Kolína do Brna teda stáli, protože fakt jsme ani místo a místenky jsme měli i z Brna. Dneska teda ten den je takový spíš oddechovější, protože čekáme ještě na Iva, na Aničku a na Terku. Takže jsme vyrazili teď do města, hodím vám tam nějaký fotky, možná kluci, holky i nějaký video. Odpoledne nás čeká od 5 hodin trénink. Co chystáš na trénink? Tak jelikož máme myslím jenom hodinový trénink, takže to spíš bude jenom seznámení se s tou halou. Vykusat se, zase zastřílet, možná nějaký nácvik herních situací, trošku si zahrát, ale ne nějak úplně na sílu, aby jsme se hnedka na prvním tréninku nějak nezničili nebo nezranili. Takže jenom takový lehčí trénink střelecký. Lehčí trénink, odpoledne odpočinek a zítra večer nás čeká asi jeden z klíčových zápasů ve skupině proti Belgii. My se určitě buď to po tréninku nebo zítra dopoledne ještě ozveme a samozřejmě každý den vám budeme přinášet zpravodajství, rozhovory a i nějaký zákulisní informace pro vás, aby to bylo trošku zajímavější. Určitě. Tak jo, děkujeme za sledování, mějte se hezky zatím. Díky, čau.